Dneska jsme přijeli do Dubňan za panem starostou Zbyňkem Lysym. A já se rovnou zeptám, pane starosto, jaký byl rok 2023 v Dubňanech? Hezky dobrý den. Pokud bych měl zohlednit ten předchozí rok, tak bych řekl, že to byl rok plný seznamování. Seznamovali jsme se s novým prostředím, s pracovními postupy, s občany. Dále to byl rok budování vztahu a důvěry, a to nejen v rámci obce, řekněme mezi občany, mezi zaměstnanci úřadu nebo příspěvkovými organizacemi, ale také budování vztahu externě mimo obec, a to mám na mysli vztahy mezi okolními starosty. Město Dubňany funguje v různých svazcích nebo je například akcionářem ve společnosti vodovody a kanalizace. V neposlední řadě to byl rok plný změn a hlavně plánování a příprav. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2023? Od příchodu na radnici jsme se popravdě potýkali s velkou fluktuací zaměstnanců. Ty důvody pro odchod byly v skutku různé. Byly tam odchody na mateřskou dovolenou, odchod do starobního důchodu, řešili se zdravotní problémy, ať už konkrétního zaměstnance nebo nějakého jeho rodinného příslušníka. Byly tam odchody z důvodu kariérního růstu a v neposlední řadě musím říct, že to byly i osobní důvody. Zaměstnanci, kteří vlastně tady zůstali, byli tím pádem vystaveni vyššímu pracovnímu tlaku a úsilí, ale domnívám se, že tahle ta doba se podařila zvládnout bez toho, aniž by občané města tohleto pocítili nějakým způsobem na dodávkách služeb. Jaké bylo pro vás osobně nejtěžší dosavadní rozhodnutí? Ono to paradoxně nejtěžší dosavadní rozhodnutí nebylo učiněné na půdě městského úřadu, protože ten systém tady je nastaven, řekněme, velice dobře. Jedná se o kolektivní rozhodování, ať už to sedmičlenné rady nebo 21členného zastupitelstva. Abych byl upřímný, to největší dosavadní rozhodnutí bylo vykonáno doma, a to bylo rozhodnutí stát se starostou. A to s ohledem jak na rodinnou situaci, tak na tu situaci před komunálními volbami, myslím v zastupitelstvu a v obci obecně, a také v neposlední řadě na výsledku těch komunálních voleb. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? Těch projektů nebo investic je, řekl bych, velká řada a nechtěl bych je rozdělovat. Jsou tam zkrátka malé i větší investice, některé jsou více či méně hmatatelné a viditelné pro ty občany, ale spíše chci říct, že ta správa obce není jenom o tom budovat nějaké velké investiční akce, ale neustále udržovat i ten stávající majetek obce. Co se naopak nepodařilo uskutečnit? Nepodařilo se obecně proinvestovat ten balík peněz, který jsme si formou rozpočtu města schválili. Důvodem k tomu může být možná taková ta počáteční neznalost při příchodu na radnici, ale také to, že u některých projektů jsme předpokládali vyšší stádium připravenosti. Takže abych byl trošičku pozitivní, během loňského roku jsme se tohleto snažili dohnat a věřím, že o to v tomto roce bude více investic. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Daří se ho naplňovat? Domnívám se, že daří. Vlastně s koaličním partnerem jsme si vytyčili takové tři hlavní pilíře toho, co chceme v naší obci změnit. Jedná se především o lepší komunikaci s občany, jakožto klienty obce, a zlepšení informovanosti. Ten druhý pilíř byl podpora všech spolků, ať už zájmových, kulturních nebo sportovních. A v neposlední řadě bychom se chtěli zaměřit na ochranu a tvorbu životního prostředí obecně. Takže já myslím, že děláme postupné kroky, ale ten výsledek, to vysvědčení nám udělí až sami občané v dalších komunálních volbách. Tím souvisí další otázka, jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Z obecního zastupitelstva bych řekl, že mám dobrý pocit. Vesměs se neliší od těch zastupitelstvech v okolních nebo v jiných obcích. A obecně tam to zastupitelstvo je prakticky téměř totožné
takové, které znali občané z předchozího volebního období. Nebyly tam takové razantní změny, spíše došlo k výměně určitých rolí. Já bych si troufal říct, že je to velice dobrý různorodý mix osobností. Jsou tam mladí lidé s elánem a nápady, jsou tam starší lidé se zkušenostmi a možná s konzervativnějším přístupem. Jsou tam lidé emotivnější, jsou tam lidé klidnější, takže za mě je to dobrý mix. To byl rok 2023, pojďme se podívat na rok 2024. Jaké jsou pro vás priority do nového roku? Tak budu se asi trošičku opakovat. Hlavní prioritou je samozřejmě naplnit maximálně ten plán, který jsme si formou rozpočtu na tento rok dali. A mou takovou prioritou bude i trošičku více spojovat lidi. Mám pocit, že dnešní doba je věkem stavění zdí. Čím větší, tím lepší. Takže z mého pohledu by bylo fajn začít stavět mosty, nikoli zdi. Jaké investiční akce připravujete pro rok 2024? Tak jak už jsem v předchozích odpovědích nastínil, těch investic bude letos hodně, nebo je jich hodně zaplánovaných. Nedokážu tady vypíchnout úplně všechny, ale zkusím alespoň ty některé. Takže sportovní oblasti je to především rekonstrukce našeho fotbalového svatostánku s úpravou dalšího zázemí tam. Plánuje dále pokračovat v revitalizaci školního hřiště u základní školy. Z té dopravní struktury se jedná především o dokončení opravy silnic v ulici Františka Vlacha na dolním konci a chceme pokračovat dokončením opravou nebo rekonstrukcí silnic na horním konci a pokračování další etapou. Myslím si, že tam jsou další ulice, které už si roky zaslouží opravu. Dále se samozřejmě chceme věnovat i stávajícímu majetku obce, takže bude probíhat například výměna střechy na základní škole, výměna a zateplení střechy na bytovém domě u Mlýna. Potom chceme pokračovat v rekonstrukci bytového domu tady na sídlišti číslo 1078. A pokud bych teda měl zmínit ještě bydlení, tak tam se jedná o prodej parcel stavebních nachystaných v lokalitě u čističky odpadních vod. Máme nachystaných 9 parcel a máme v plánu budovat dalších 10 základových desek. Možná ještě zmíním některé investice z životního prostředí. Tam chceme pokračovat s budováním z parku, zeleného parku za starou poštou. Připravuje se ulička ke koupališti a docela významnou investicí bude také zatrubnění vodního toku Včelínek na horním konci. Takže tolik asi je taková malá ochutnávka. Digitalizace obce, vyřizování dokumentů online, kabelovka, internet, web. Pochopitelně radnice města chce jít i touto cestou, chce následovat trendy, které jsou typické i pro okolní a ostatní obce. Máme v plánu zapracovat na takzvané identitě města, což je prezentace směrem k občanům, což vlastně zaobírá nové webové stránky, a to ať už samotné obce, tak i příspěvkových organizací. A pokládám za důležité zmínit taky instalaci nového softwaru pro správu na městském úřadě. Jejíž přínos by měl být oboustranný, jak pro zaměstnance úřadu v podobě přátelského prostředí, tak zejména pro občany. Co bude pro město a pro vás osobně největší výzvou v roce 2024? Tak největší výzvou, jak už jsem možná nastínil, bude teda z profesního hlediska splnění toho rozpočtu ambiciozního a z osobního hlediska asi skloubit činnost fungování starosty s rodinným životem. Na jaké kulturní akce byste rád pozval občany? Těch kulturních akcí bude v létě opravdu nebo několik, tak jak jsou občané města zvyklí. V tomto roce bych je velice rád pozval na 60. výročí povýšení obce Dubňany na město. To je v plánu někdy v červnu. Mimo to plánujeme i takové standardní akce, jakož jsou pivní slavnosti.
nebo možná starší generaci oblíbená přehlídka dechových hudeb. A nechci zapomenout ani na plánované koncerty dvou známých kapel, Harley a Jelen. Takže občané se mohou na co těšit. A jaké jsou pro vás osobně předsevzetí do nového roku? Těch předsevzetí je několik. Asi možná méně mluvit, více naslouchat, více číst knihy, více se radovat z maličkostí a možná taky méně používat ty výdobytky dnešní doby, jako jsou počítač, mobilní telefon a televize. Co byste chtěl popřát dubňanským do nového roku? Tak já už jsem jednu takovou menší slavici nebo přání posílal s panem místostarostou koncem loňského roku během adventních svátků. A dnes bych možná k tomu přidal takové malé přání. Přál bych všem občanům, aby měli spoustu přátel, aby měli někoho, koho se mohou opřít v těžkých chvílích a také někoho, s kým naopak sdílet své radosti a úspěchy. To bych jim přál. Moc děkuji za příjemný rozhovor. Bylo mi potěšením.